Ve škole a samozřejmě budou pokračovat a dětičky tady v mateřské škole. Našim školákům bych popřála všechno nejlepší, hodně, hodně těch úspěchů ve škole, aby se jim tam líbilo a aby měli vlastně úspěšný start do dalšího svého života. No a byla tady řeč, prosím vás, o té přestavbě. Tak až se tady sejdeme po prázdninách, tak předpokládám, že již bude ta první etapa přestavby hotová. Tady, kde děvčata museli každý den roznášet ty lavičky, ty
postýlky, tak se tady ten prostor rozšíří do toho bytu. Všichni jste měli možnost tady si prohlídnout ten plánek, takže tady se bude bourat, budou tady nové vstupy, nové dveře. Tady místo té skříně budou nové dveře a rozšíří se vlastně ty prostory tak, aby těm dětem to lépe vyhovovalo, aby měli víc klidu na ten odpočinek. A samozřejmě paní učitelkám bude spousta práce. Takže věřím, že se nám to všechno podaří a že na konci prázdniny, než sem přijdeme, takže tady bude všechno zase v pořádku, přestavěné a dokončené. Takže pěkné prázdniny všem, pěknou dovolenou a sejdeme se zase na začátku.